Ještě když jsme u té slovenštiny, no. Tak výborný for, bačo, jak si čistí nechty, neměli jste ho tady ještě? Ne. A ten, bačově jsem málo kdy se mu nahání ty ovce, říká, čo robíš, nechty si čistíš? A on, ano, nechty, nechty. No, nevím, či je to bahno, alebo hovno. A on, ukáž. To je hovno, a on, však a já jsem si vravil, čo by mi bahno v ríti robilo.